Dobrý den, já vás srdečně vítám na pořadu Městské knihovny v Praze, pořadu Domů čtení. Samozřejmě dnešní pořad se měl odehrávat právě tam, ale z důvodů všeobecně známých se opět setkáváme na Mariánském náměstí, kde probíhají i další pořady Městské knihovny v Praze a dnes je to jeden z posledních večerů naší patronky prozaičky Pavly Horákové, která si zve do Domů čtení vždy zajímavé hosty. Bylo to v případě například Marka Tomana nebo Zuzany Dostálové a dnes si pozvala sem Kláru Vlasákovou, které vyšlo na konci jara, na začátku léta její debutový román Praskliny. Pavla Horáková je překladatelka, vystudovala překladatelství, překládá ze srbštiny a angličtiny, je též rozhlasová redaktorka, teď v současné době i natáčí některé spoty pro Český rozhlas. Je autorkou několika knih pro starší děti a dospívající o hrobařících a je držitelkou ceny Magnesia Litera za prózu za její román Teorie podivnosti. Já bych se jako vždy obligátně zeptal Pavly Horákové, proč si pozvala dnešní hosta Kláru Vlasákovou. Dobrý den, já moc děkuji Josefovi za představení. A dnes jsem si pozvala jako svého hosta Kláru Vlasákovou, kterou znám od jejího raného mládí. A mám radost z toho, jak se vyvíjí jako žena, jako tvůrkyně i jako myslitelka. V letošním roce, jak Pepa zmiňoval, jí vyšel debutový román Praskliny, který se pozoruhodně strefil do současné doby. Takže dobrý den, já moc děkuji Pepovi Strakovi a Pavle Horákovi za pozvání a ráda bych vám teďka přečetla ukázku z románu Praskliny. Jedná se o první kapitolu. Když se to sneslo na zem, konkrétně na Farskou louku středně velkého města, mysleli se lidé, kteří to viděli jako první, že jde o nějaký optický klam. Možná lom světla, jenž zmizí, když člověk pootočí hlavu nebo zajde-li slunce za mrak. Jenže ono to nezmizelo. Pořád to zůstávalo pár desítek centimetrů nad zemí. Podivný, kulatý, bíle světelkující útvar, který měl asi 3 metry v průměru. Bylo možné se k němu přiblížit a bylo možné se ho dokonce i dotknout. Někteří říkali, že povrch je teplý a vláčný, jiní přísahali, že cítili, jak se uvnitř něco hýbe. Koule každopádně nezmizela po dni, po týdnu ani po měsíci. Brzy se objevily názory, že jde o jakousi anomálii zaviněnou dlouhodobým razantním přehříváním planety. Taky se říkalo, že se jedná o výstrahu či přímo trest, ale nebylo už tak úplně jasné, před čím nebo za co. Všichni se shodli pouze na jediné věci. Takový úkaz je něco dočista nového, vzrušujícího, něco, co se musí pečlivě prozkoumat a popsat. Do té doby, než budeme vědět více, třeba pokorně vykonávat svou práci a plnit své povinnosti tak jako doposud, zdůrazňoval známý religionista v jedné z mnoha nekonečných debat, snažících se dobrat odpovědi, co v celé situaci dělat. Nesmíme polevovat v našich úkolech. A jaké úkoly to podle vás mají být? Chtěla vidět socioložka sedící naproti němu. Být pokorní a pracovat, odpověděl si schovývavým úsměvem. O nic jiného přece nejde. Myslím, že bychom se neměli nechat zbytečně rozptylovat. To k ničemu nepovede. Socioložka jen zavrtila hlavou. No dobře, jenže rozptylovat od čeho? Hodně z nás už je vyčerpaných a docela vyhořelých. Mluví se o vnitřní vyprázdněnosti, úzkostech, panických atakách. V posledních letech raketově stoupl počet lidí závislých na antidepresivech a opiátech, a to si bavíme jen o těch, kteří jsou coby závislí v oficiálních statistikách vedeni. Počty úmrtí způsobených předávkováním rok od roku rostou. Navíc může existovat spousta těch, co berou prášky tajně, schánějí si je na vlastní pěst a ve statistikách se tím pádem neobjevují. Tohle všechno jsou přece problémy, které samotná pokora nijak nevyřeší. Nevím, kam tím míříte, zamračil se religionista. Měli bychom se bavit přece o tom, co znamená výskyt onoho podivného útvaru pro naše možnosti duchovna. Vy tu debatu ale stáčíte docela jiným směrem. Mně vlastně nejde ani tak o ten útvar samotný. Dala si socioložka do vysvětlování a religionista si nesouhlasně odfrkl. Jde mi spíš o to, že si na debatách o něm můžeme dobře ukázat, čím poměřujeme hodnotu svých životů a čemu přikládáme největší důraz. Přijde mi to jako příležitost, kdy se na sebe můžeme podívat nově a ukázat si to, co možná nefunguje. Socioložka se nadechla, aby ještě něco dodala, moderátorka ji však netrpělivým pohybem dlaně zarazila. Ano, ano, děkuji za názory, ale náš čas bohužel vypršel a tak se musíme pro dnešek rozloučit. Děkujeme hostům, že přijali pozvání do studia, vám divákům děkujeme za pozornost a těšíme se zase příště. Široký prostor kolem koule byl po 4 dnech, co se na zemi objevila, neprodyšně uzavřen.
Nikdo nepověřený se už ke kouli nedostal, nedalo se na ní už ani dohlédnout. Na místo se začali sjíždět vědci z celého světa, aby útvar zkoumali. I když nebylo nikdy nikým vydáno žádné oficiální stanovisko, tak se na veřejnost dostalo několik znepokojivých informací. Když se snažili kouli odtáhnout, nepohnula se ani opíť. Když zkoumali, z čeho je vytvořena, testy nic neukázali. Když chtěli odebrat vzorky, nepodařilo se to. Tak zkoušeli povrch alespoň narušit a na kouli několikrát vystřelili. Jenomže ta všechny střely pohltila a zůstala stále stejná, docela nepoškozená. Když do koule nakonec z čirého zoufalství zatlačilo několik lidí najednou, tak se prý někomu z nich zdálo, jako by se jí povrch slabě pohnul. Jenže něco takového se zdálo příliš riskantní a především to bylo naprosto neexaktní. Dávali si proto dobrý pozor, aby se podobná situace znovu neopakovala. Oblast byla kompletně uzavřená po dobu jednoho roku. Během té doby se na místo sjížděly zástupy lidí doufajících, že něco přece jen zahlédnou, jenže neměli šanci. Pak se ale stalo něco nečekaného. Jedné mladé ženě se podařilo proniknout dovnitř areálu. Žena nereagovala na žádnou z výzev hlídky, aby zastavila, a jen běžela a běžela přímo ke kouli. Členové hlídky chtěli zastavit a tak vypálili několik varevných výstřelů, alespoň tak to popisovali. Později se dušovali, že stříleli do vzduchu a že se kulka musela nějak odrazit. Každopádně jeden z těch výstřelů zasáhl ženu do břicha. Na místě pak během několika chvil zemřela. Celý incident způsobil obrovský skandál a kulovitý útvar byl krátce na to opět zpřístupněný. Na místo se ihned začalo sjíždět takové množství lidí, že jejich pohyb musel být pečlivě koordinován jako u slavných památek. Opět se rozhořily diskuze, kdy všichni chtěli vidět to samé, odkud se koule vzala, z čeho je utvořena a k čemu slouží. Nikdo ale nenabídl žádnou uspokojivou hypotézu. A koule zůstávala stále stejná, ke všemu zcela netečná. A teď bych vám ještě přečetla druhou kapitolu. Jednou odpoledne se Otto zastaví na lávce spojující dvě budovy firmy, v níž pracuje. Lávka je jedním z mála míst, odkud člověk může vidět doopravdy ven. Z jedné strany je škola, z té druhé autobusová zastávka obklopená několika krychlovými novostavbami. Otto zrovna prochází po lávce tak jako tolikrát za den, když v tom z okna zahlédne rozložitou modrou vzducholoď majestátně plující vzduchem. Na sobě nese velký bílý nápis My utonulí. Otto ničemu nerozumí. Co to má být za reklamu? Kdo by takhle pojmenoval svůj podnik nebo se tímto způsobem snažil zviditelnit, vždyť to nedává žádný smysl? Nikdo jiný si vzducholodě buď nevšímá, nebo jí prostě nevěnuje pozornost. Všichni jen pospíchají z jednoho konce lávky na druhý s pohledem upřeným před sebe. Vzducholod přitom s každou další vteřinou jasněji míří přímo na lávku. Míří přesně a nemění směr. Každým okamžikem musí narazit. Teď. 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 Otto ví, že by měl rychle zmizet, ale nedokáže to. Jen tam stojí a fascinovaně si celou scenérii prohlíží. Po těle se mu rozlévá zvláštní otupělá vlna horka, ze které se mu točí hlava. Připadá mu, že mu kůže všude po těle najednou plandá. Chytne se zábradlí, ale jako by mu jeho vlastní ruce už nepatřily, jako by byly nějakými samostatnými nástroji, na jejichž práci už nemá žádný vliv. Je mu zle, obestře ho nepříjemný pocit závrati, chce co nejdřív zmizet, své rozklepané sulcovité nohy však nedokáže odlepit od země. Vzducholoď už je jen kousek od lávky, když se najednou začne zvedat. Stoupá výš a pak v posledním okamžiku lávku těsně mine. Otto se vrací zase sám do sebe. Svět kolem začne nabývat svých obvyklých forem. Lávka, kroky, tváře, šustění papíru, tlumený hovor. To všechno mu teď ale najednou připadá nespojité, nahodilé. Stojí tam dobrou hodinu, zírá ven a drží se zábradlí, jako by mu hrozilo, že když se pustí, ztratí poslední známku celistvosti a rozpadne se. V tom ho kdo si vezme za rameno. Ohlédne se a spatří svého kolegu. Scháněli jsme tě a ty už si přitom vyrazil. Nestoj tu a pojď, za chvíli to začíná. Otto poslušně následuje procesí svých kolegů a kolegyň a chvíli mu trvá, než si uvědomí, proč vlastně. Potom si vzpomene, ano, samozřejmě, dnes s nimi bude jen vedení řešit novou zaměstnaneckou politiku. Bylo by více než příhodné, abyste se všichni zúčastnili, napsal jim vedoucí, když jim zprávu přeposílal. Nikdo z těch, co ji dostali, se nezeptal, oč na schůzce půjde. Vedoucí by jim stejně nic neřekl, vždycky to přece tak je. Sám nic neví, jen předává vzkazy a doufá, že po něm nebude nic vyžadováno. Kůži na krku má povolenou jako slepice. Shromáždí se ve velké zasedací místnosti bez oken, kde svítí bledé zářivky. Stěny jsou ještě cítit moučnatě, jak se tu nedávno malovalo, v té nahé čerstvotě je něco obhroublého a nepřístojného.
Židle jsou k sobě pevně přimknuty v několika řadách, všechny stejné, černé, nepohodlné, s opirátkem jak z papíru, takže člověk musí sedět celou dobu zpřímeně. Je tady víc lidí, než o to čekal, dobrá stovka. Aniž by je někdo vyzval, rozesadí se všichni poslušně na židle a postupně umlknou. Už jsou tak secvičení, že nepotřebují instrukce. Vykonávají úkoly ještě dřív, než se je dozvědí. Brzy dorazí ředitelka. A to jí za celých 7 let viděl jen několikrát. Má kancelář v jiném křídle firmy než on. Pracuje tady 10 let a možná ještě dalších 10 zůstane. Je hladká a oblá a na sobě má měkký, vlněný, světlemodrý kostýmek. Člověk od ní nečeká nic zákažného, prostě jen klidné udržování starých pořádků. Odkašle se, i když to není potřeba, všichni už jsou dávno sticha, ani nedutají. Vážení kolegové a kolegyně, nesmírně si cením vaší práce. Spustí a o to cítí, jak se místností začne šířit pronikavý, nakyslý pach, který vydávají všechna ta vystrašená těla, již už vědí, co bude následovat. Nesmírně si cením vaší práce. Mnozí z vás ve firmě pracují i 10 a více let a věřte, že mě nedojímá nic víc, než právě vaše věrnost. Na chvíli se odmlčí a pohledem spočine na tvářích několika lidí. Jako typický člověk narozený ve znamení Berana to ale celé nebudu dlouho zdržovat a půjdu rovnou k věci. Berani už jsou takový, vy, co se se mnou častěji potkáváte, to víte. Pozbudivě na dotyčné zamrká a o to se nemůže zbavit myšlenky, že má to mrknutí do svého monologu pečlivě vložené. V rámci racionalizace pracovních sil přichází naše firma, tak jako většina dalších, automatizaci velké části pracovních úkolů. Ta se zprvu týkala jen úzkého okruhu pozic, nyní se však toto pole bude rozšiřovat. V tuhle chvíli by se měli všichni přece zvednout a vrhnout se na ředitelku. Rozsápat jí ten měkký vlněný světlemodrý kostýmek, drásat ho tak dlouho, až by z ní zbyly jen nitě. Měli by se vrhnout na čerstvé bílé zdi, seškrábat z nich omítku, rozbít stěny, probořit se ven a nechat za sebou jenom spoušť. Namísto toho sedí dál všichni zpřímeni na svých plastových černých židlích. O to dělá taky, nedokáže totiž dělat nic jiného. Jeho tělo už zapomnělo, jak reagovat jinak. Dokáže jen způsobně setrvávat v jedné pozici a neupozorňovat na sebe. Bude vám samozřejmě vyplaceno odstupné. Budeme se snažit, aby pro vás tato změna situace byla co nejsnesitelnější. Osobně mě moc mrzí, že přijdeme o tolik vynikajících zaměstnanců a zaměstnankyň, ale věřte, že vaše práce nebyla zbytečná. Vytvořila rámec, z něhož se dokáží učit noví mechaničtí pomocníci. Svou prací jste poskytli naprosto neocenitelná data, která jsou již zpracována a z nichž budou vyvozeny nové pracovní postupy, rychlejší a efektivnější. Vaše práce se stane základním kamenem pro současnou technologickou revoluci a té my nemůžeme stát v cestě, to je přece jasné. Můžeme jí teď co jen nejsvědomitěji připravit podmínky. Chvíle je ticho. Pár vteřin, během kterých se všechno formuje. V jednu chvíli existuje několik variant budoucnosti vedle sebe, třepotají jim nad hlavami a čekají, až někdo jedno z nich zachytí a otevře. Ta chvíle je závratná a jediná doopravdy svobodná. Třepotání, šustění a bzučení zářivek. O to by si přál, aby to trvalo dlouho, aby se tahle nečasová průrva zvětšovala, jenže vepředu se zvolna zvedá ruka. Jak velké bude odstupné, zeptá se kdo si hlučně a o to vidí, jako ve zpomaleném záběru, jak se průrva zase zmenšuje. Zmenšuje se, mizí a šustění utichá. Ředitelka se na ně zeširoka usměje. Nedá se to říct úplně paušálně, ale každý z vás dostane několikanásobek měsíčního příjmu. O jak velký násobek půjde, ovlivňuje celá řada faktorů, ale můžeme vám garantovat, že se bude jednat o skutečně štědré sumy. Ceníme si vaší práce pro firmu a chceme ji náležitě ohodnotit. Průrva, ze které mohlo vyřeznout na povrch cosi ošklivého a potřebného, se s cvaknutím zacelí. Všechno je zase čisté, zahlazené, bezpečné. Oto se podívá na ramena a zátelky lidí před sebou. Všechna ramena jako na povel o něco poklesnou, uvolní se. Zátelky se zaujatě nakloní na stranu. Oto udělá totéž, nepřemýšlí nad tím. Celé jeho tělo zaplavuje únava a padá na něj tíha. To se dalo čekat, zašeptá někdo za ním, ale jinak už nikdo nic neříká, nikdo se ani nehlásí. Jsem ráda, že tohle setkání proběhlo a že jsme si mohli vysvětlit svoje stanoviska, řekne ředitelka mlčícím zaměstnancům. Dovolte mi, abych vám ještě před rozloučením složila poklonu za vaši oddanost firmě, za vaše nasazení, za vaši pracovitost, píli zodpovědnost. Za vaše přesvědčení, že se stále můžeme zlepšovat a především růst. Za to všechno vám patří můj velký vděk a obdiv. Ředitelka udělá krok dozadu a pak začne tleskat, rychle a divoce.
Její potlesk zní ale v tak velké místnosti slabě, skoro ho není slyšet. Pak se k ní přidá někdo na levé straně, pak vepředu a pak další a další. Potlesk nabírá intenzitě a zní, jako když do střechy bubnují kroupy. Plesk, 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 plesk. Lidé si postupně stoupají a všichni se usmívají. Je to tak divné a nesmyslné. Jenže o to si všimne, že se taky zvedá a taky se usmívá. Stojí už úplně všichni a mezi dlaněmi, které prudce narážejí do sebe, rozmazávají poslední zbylé šustivé třepotání. Rozplácávají ho jako komáry. Ředitelka nakonec přestane tleskat jako první a gestem naznačí, že už to stačilo. Ještě jednou vám všem moc děkuji. Do zítřejšího rána dostanete smlouvy o ukončení pracovního poměru. To by mělo nastat od konce příštího měsíce. Spolu se smlouvami obdržíte také částky svých odstupných. Teď mi tedy zbývá jen popřát vám krásné zbývající dny strávané v tomto prostředí naplněném kreativitou a vizí a zároveň doufám, že se i během práce na svých dalších projektech budete mít co možná nejlépe. Dveře se otevírají a všichni odcházejí stejně poslušně a disciplinovaně, jako sem přišli. Otovi připadá, jako by se pohyboval v husté a neprůhledné tekutině. Mysl má těžkou a nasáklou jen jedním nesmyslným obrazem, který není schopný vypudit. A tak i když v následujících minutách jede výtahem, povážlivě se houpe, odemyká kancelář, jde to najednou tak stěžka. Odpovídá kolegovi na to, jestli si bude hledat nové místo, ano, protože výpadek příjmu si nemůže dovolit. Doteď rodinu živili obtížně i ze dvou platů. Otevírá šuplík a bere si několik tablet naraz, rychle rozkouše, tak dokáže myslet jen na vzducholoď, kterou dnes viděl, na její pohyb s duchem na nápis mi utonulý. Kde je asi teď? Otírá se o jiné budovy nebo už dosedla? A kdo ji vůbec vypustil? Připadá mu, jako by všechno vnímal skrz skleněnou stěnu a tak jen s obtížením zaznamenává, že jsou dvě kolegyně s proslovem ředitelky nespokojené. Mělo by se s tím něco udělat, neměli by to nechat jen tak. Jenže o to je pořádně neslyší a zdá se, že jim nenaslouchají ani ostatní. Jejich rozhořčení je rušivé a teď je třeba mít klid na práci. Zdrželi se přece už dost. O to neslyší ani telefonáty, v nichž kolegové špitají svým blízkým, co se stalo a pochodují přitom po kancelářích v nepravidelném rytmu, který zní jako když se sype kamení. A neslyší ani svého kolegu. Ten teď sedí na bobku na chodbě, kýve se dopředu a dozadu a kvílí. Je to nesnesitelný zvuk, který zní, jako by, kdyby měl jeho původce nějaké strašlivé zranění. Nikdo jiný už na chodbě není. Všichni se vrátili zpátky ke svým pracovním stolům a předstírají, že se nic neobvyklého neděje. Kvílení přitom nabírá na intenzitě, nese se prostorem, nejde se mu vyhnout. Je v tom něco bolestného, skoro zvířecího. Kvílení, pořád dokola ten jeden táhlý tón. Jenže o to stále myslí na vzducholoď a myslí na ní celou dobu, kdy sedí za počítačem, otevírá si poštu tak jako ostatní, dívá se na maily, část rovnou maže, další označuje, co by zprávy určené k přečtení na později. Myslí na ní i tehdy, když si rozklikne složku s názvem zprávy smlouvy ujednání a všechny dokumenty si postupně otevře. Trvá to dlouho, ale on to dělá pečlivě, nevynechá ani jeden. Jakmile je hotový, každý dokument odešle k tisku. Myslí na vzducholoď, když dokumenty posílá na různé tiskárny ve firmě, aby ušetřil čas, když otevírá složku se soubory s pracovní docházkou, když odesílá k tisku každý výkaz z každého měsíce ze 7 let, co ve firmě strávil. Nepřestává na ní myslet ani když tiskne maily. To už přestává být metodický. Rozklikává je náhodně a zuřivě. Kam se ta vzducholoď podila? Kam? Nikdo to přece musí vědět. Myslí na vzducholoď dokonce i tehdy, kdy prochází kolem kolegova těla, který teď leží na chodbě, ruce a nohy rozhozené do stran. Z nosu mu teče krev a pravou nohu má v podivném úhlu. O to nedokáže tenhle obraz nějak zpracovat, jen ho zaznamená, ale nedovede mu vtisknout žádný význam. Má totiž na práci něco jiného. Prochází chodbami v různých patrech a hledá tiskárny, které divoce bzučí a tisknou nebetyčné hromady textů, jež do nich naposílal. Prohlíží se ještě horké papíry a všechny ty věty, hrubě vytažené na světlo, najednou nedávají žádný smysl. To už mu prášky zabrali. Cítí to známé hřejivé roztažení žaludku a lehce otupilé nepřítomné tetelení, kdy věci kolem ní ztrácejí své pevné obrysy, všechno se mísí a vpíjí do sebe a jeho myšlenky se konečně neřetizí ve vyděšené, pokroucené logice. Spojení se rozpadají, všechno je pomíchané, ale pokojné. Nechá tiskárny běžet tak dlouho, dokud nedojde všechen papír a není co doplnit. Nikdo si za celou dobu na nic neptá, nikdo se ho nesnaží zadržet. Plastové nosníky se prohýbají pod objemem dokumentů. O to se snaží obejít všechny tiskárny, ale nedokáže to. Jejich moc a papíru vypadávají z ruky. Je tak vyčerpaný.
Zamíří na chodbu před svou kancelář. Jeho kolega tam pořád leží. Krev pod nosem má už zaschlou. Dýchá, hruď mu pravidelně stoupá a klesá. Oči má otevřené a dívá se prázdně do stropu. Oto k němu dojde, nejdřív jen poklekne, pak si lehne na zem vedle něj. Není totiž už nic jiného, co by mohl dělat. Leží tam vedle sebe a kolem nich se ozývají přetížené tiskárny, které se zavařují a jedna po druhé umlkají. A potom je konečně ticho. Otu napadne, že to působí jako předehra k čemusi velkolepému, ale ta myšlenka se hned vpije do jiné a pak do další a nakonec to celé proklouzne kamsi nenávratně pryč. O prasklinách se mluví jako o románu z pozdního kapitalismu, jako o dystopii nebo post-apu. A ty tam tematizuješ jevy jako únava, vyčerpání, zemdlenost, závislosti na antidepresivech nebo nesmyslnost práce v korporátu. Nemáš pocit, že jsi tak trochu hodně anticipovala tu naší současnou dystopii, ve které žijeme? Občas vlastně na to některý čtenáři a čtenářky upozorňujou a možná do jistý míry jako jo, ale zároveň bych byla teda mnohem radši, kdyby se něco takového nestalo, kdyby vlastně jakoby tahle ta dystopická nebo vlastně čtenáři tomu říkají jakoby různě nebo jako surrealistická vize spíš jako zůstala jenom na stránkách knížky a neměli jsme vlastně žádný odraz v té naší žitý realitě. Ale vlastně tohle je pro mě docela jakoby zajímavá funkce literatury nebo umění obecně, kdy myslím, že některé fakt jako nálady nebo určitý jakoby témata jsou tak jako ve vzduchu a že vlastně občas se jakoby promítnou do nějaký práce, kde je potom můžeme číst, ale je potom samozřejmě jako záleží taky na tom, co udělá ten časový odstup, že vlastně to, co může vypadat jakoby současně, potom s odstupem několika let třeba může rychle zastarat, tak jsem zvědavá, co se stane prasklinám. Tak já moc děkuju, Kláro, že jsi dneska přišla. Přeju knížce spoustu čtenářské a kritické pozornosti. Děkuju za pozornost. A třeba někdy zase naviděnou na nějaké takovéhle akci. Děkuju Domu čtení za to, že jsem mohla letos být jeho patronkou, i když to byl rok poněkud pohnutý a řada z těch setkání vypadala nakonec jinak, než jsme si představovali, ale zaplať pambu aspoň za to, co máme. Děkuju a nashledanou. Tak já mnohokrát děkuju Kláře Vlasákové za její čtení z románu Praskliny a teď přeju románu všechno dobré a myslím si, že o románu se hodně hovoří v posledním půl roce. A děkuju Pavle Horákové, opravdu byl to rok nespecifický, ale jsem rád za to, že si toho takhle zhostila. Děkuju, že si pozvala své hosty. Já už jsem na začátek říkal, zapomněl jsem například na Štěpána Kučeru, který byl v říjnu. A mnohokrát jí děkujeme a těšíme se na setkávání v dalším roce při dalších pořadech Domu čtení, ať už v Domě čtení nebo tady na Mariánském náměstí.